Ahoj, já vás vítám u svého prvního tutoriálu na programu Paint2Sci, ve kterém pracuju a ve kterém dělám všechny ty obrázky. Tady to video jsem se rozhodla udělat teda na žádost několika lidí, kteří nevědí třeba, jak s tím programem pracovat a tak. A přece jenom psát pořád jedno a to samé dokola 10 lidem, ono je to trošku únavný a tak, takže se to pokusím co nejlíp, jak dokážu teda vysvětlit prostřednictvím tady toho videa. Takže začneme rozložením toho programu. Na první pohled se vám může zdát, že můžete mít třeba jinou verzi. A to třeba kvůli tomu, že máte jinak rozložený nástroje, nebo to vypadá malinko jinak. Ale to vás můžu uklidnit, protože pokud já vím, tak verze tady toho programu je jenom jedna. Teda je ještě jedna a to je SciEasy, ale to je něco, nevím, s tím jsem nikdy nepracovala. Odkaz na tady ten program budete mít v popisu videa. Nastavení tady těch všech nástrojů najdete tady v té horní liště pod názvem Window, kde si můžete nastavit prostě všechno, co tam chcete, co tam nechcete, co tam potřebujete. Můžete si dát sloupce doprava, sloupce doleva, jak chcete. A já jsem ale teda zvyklá je mít vlevo, takže já je mám vlevo. Potom si můžete zvolit i nastavení tady těch prostě těch výběrů barev. Tady ta část sloupce je pro vrstvy. Tady to je první vrstva, která se vám tam ukáže automaticky prostě hnedka, když otevřete obrázek. Tady ta ikonka, jako i to jakoby ikonka s papírem, je vlastně vrstva, ve které jsou nástroje jako je štětec, klasický, nějaká tuška, guma. A potom je tu ještě jedna vrstva. A ta je hnedka vedle, jak je to jakoby papír s perem. Na to, když klikneme, tak máme zase jiný nástroje. Klasický pero, zase guma. A už tady jsou ty linky. Začneme něčím úplně obyčejným, jednoduchým. Třeba sluníčko. Kdy se vlastně v té vrstvě, já to přejmenuju, obrys. Kdy si vlastně v obrysu namalujeme obrys. Zvolíme si tloušťku linky a uděláme něco, co by mohlo vypadat jako sluníčko. A teďkon vidíme, že to nemá prostě takový ten kulatý tvar, jaký bychom chtěli. Jak to teďkon udělat, aby jsme to změnili a nemuseli to dělat celý kolečko znova. Tady hnedka nad tou linkou tak je nástroj Edit, na který když klikneme, tak se nám tady zobrazí jakoby takový zelený a žlutý tečky. A když vlastně myší najedeme na tu linku, tak se nám tam zobrazí i taková modrá čára. S těma tečkama můžeme pracovat vlastně přetažením. Když klikneme na tečku a táhneme, tak můžeme pracovat s konturou. Ty linky. A nebudeme si dělat sluníčko. Nebo možná. Teď vybarvení. Vybarvování. Pomocí hůlky. A potom klikneme na místo, které chceme vybarvit. Jenomže teď jsme si mohli všimnout, že se nám vybarvila úplně celá plocha. Je to tím, že tady to nemáme uzavřený. A aby jsme docílili toho, aby jsme měli vybarvený jenom to kolečko, musíme to uzavřít. Výběr zrušíme, tady je další horní lišta, a výběr zrušíme tím, že klikneme tady na tu ikonku, kde zrušíme výběr, klikneme na edit a opět tím, že můžeme pracovat s těma linkama, přetáhneme tu linku tak, aby jsme celý ten okruh uzavřeli.
opět klikneme na hůlku, na místo, který chceme vybarvit. Místo, který vlastně označíme, tak se nám zobrazí takovou modro-fialovou barvou. Tak, a vybarvuje se v jiné vrstvě, než ve vrstvě, kdy máme obrys. Tady už máme vrstvu vlastně tu klasickou s papírem. A je důležité, aby ten obrys byl vždycky úplně tady nahoře. Protože když ten obrys nebudeme mít nahoře, když to vlastně přetočíme a budeme, ten obrys bude dole a ta vybarvovací vrstva bude nahoře, tak nám potom nebudou vidět pořádně ty linky. Takže obrys musí být vždycky nahoře a vybarvovací vrstvy jsou níž. Klikneme vlastně na tu vrstvu vybarvovací. Navolíme si nějakou barvu. Nebudu dělat sluníčko. A na pen. A vybarvíme kolečko. Když chceme třeba vybarvit ještě něco, tak normálně zase vezmeme hůlku a naklikáme si někde, co chceme vybarvit ještě něco. Označení plochy, kterou chceme vybarvit, se dělá ještě jedním nástrojem, který se nachází taky vlastně v té vrstvě s linkama. A to je tady nástroj Select, který prakticky funguje jako štětec. Ten výběr můžeme taky vymazat. A to je nástroj, který je hnedka vedle toho, nástroj Deselect, který funguje vlastně prakticky jako guma. Klasicky jako vymažeme to, co tam nechce. Opět klikneme na vybarvovací vrstvu, navolíme si třeba jinou barvu a vybarvíme to. Stíny, já dělám stíny dvojím způsobem. První je ten, že jsme vlastně v té vybarvovací vrstvě a teď si vytvoříme další vrstvu s perem. Kdy si vezmeme linku, navolíme si libovolnou tloušťku, jakou chceme. A pracujeme klasicky jako s linkou. Klikáme takhle. Tady ty stíny musíme ještě poupravit, aby nevypadaly tak divně, jak vypadají. Ty můžeme poupravit nástrojem, který se nachází hnedka mezi Edit a Select. Tento nástroj je k tomu, aby jsme měnili tloušťku té linky. Vlastně. A když tady, jak jsme si mohli už předtím všimnout od toho nástroje Edit, tak tu máme opět takový zelený a žlutý tečky, se kterými s tímto nástrojem pracujeme. Když klikneme na tečku a táhneme doprava, tak se nám jakoby zvětší a když táhneme doleva, tak se nám stenčí. Takhle si upravíme všechno, co tak nějak potřebujeme podle naší libosti. Teď se nám tu ale vyskytuje další problém a to je ten, že nám vlastně ta linka přečuhuje i tam, kde nechceme, což je tady to. Uděláme to jednoduše. Tím vlastně, že ten stín máme nad tou vybarvovací vrstvou, tak klikneme na Clipping Group, což je funkce, která se nachází hnedka nad těma vrstvama. Hop. Tady si můžeme všimnout, že u té vrstvy se nám tady objevil takový růžový proužek. Což znamená, že teda používáme zrovna tady tu funkci. A taky jsme si mohli všimnout, že nám tady to přečuhovalo, to, co tady nám přečuhovalo, takže nám to zmizelo. Teď už jenom sloučíme vrstvu pomocí tady té ikonky, jsou to jakoby nůžky a papír s šipkou dolů. A vrstva se nám sloučí. Stíny se dají dělat ještě jedním způsobem. To je ten, že opět si otevřeme vrstvu s linkama. Vezmeme si linku, nějakou teďkonc potřebujeme tenčí tu linku a uděláme jakoby obrys
toho stínu. Jako když jsme dělali to kolečko. Teď musíme ale ten obrys spojit takhle. Teď tady máme vlastně obrys toho stínu, který si opět můžeme libovolně upravit pomocí nástroje Edit. A teď ho musíme vybarvit. Vezmeme si hůlku, klikneme na vlastně to, co vybarvit chceme. A vytvoříme si teďkonc novou vrstvu, kterou dáme pod ten stín, pod linku se stínem. Hop. Kde ten výběr vybarvíme. A zrušíme teda výběr. Můžeme si opět všimnout, že nám to tady přečuhuje. Opět použijeme ten nástroj Clipping Group. Jo. A sloučíme s tou vrstvou dole. To samé uděláme s obrysem toho stínu. Dáme Clipping Group a sloučíme s vrstvou dole. To je zatím asi tak všechno. Ono tady to není vůbec nějak jako buchvěk světoborný, ale ty základní věci si myslím, že jsem tak nějak vysvětlila. Pokud byste měli ještě nějaké otázky, tak můžete napsat klidně do komentářů pod video a já buď prostřednictvím tady těch komentářů, anebo dalšího videa vám na ně odpovím. Doufám, že jsem vám teda tímhle videem aspoň trošičku pomohla, i když jsem to teda absolutně nepředvedla na tom klasickém, co dělám, třeba editace nebo tak. Ale ty základní funkce si myslím, že jsem tady všechny vysvětlila. A pokud byste měli teda ještě nějaké otázky, tak se klidně ptejte. A já doufám, že se třeba uvidíme u dalšího videa. A mějte se hezky a zdušte.